Claro. Okay. Dobre, takže môžeme začať, či? No, môžem začať. Dobre. Jenom si čeká, než si řekneš čas. Tak 3, 2, 1, raz. Začíná se tím, že se skipne tutoriál a tím se zkrátí nějaký čas. Není to jakoby skip, ale prostě ho nemusíme dělat. Bylo to v každé mapě získat krystal a potom mít co nejrychleji dokončit. A tady už můžete vidět, jak se Crashing Snake pohybuje. Vlastně používá slide spin, takže slidne a na konci hodí spin, což je o něco rychlejší než normální movement. A někdy můžete vidět, že dostane takový větší boost. A to je trik, který spočívá v tom, že vlastně při tom slide spinu, těsně než se dokončí ten spin, tak dopadne na nějakou plošinu a dá mu to boost. Ten boost se vlastně prodlužuje tím spinem, ale nemůže v tom vyskočit potom, tak se to jakoby resetne ten boost. Jo, volá se to hop sliding. Takže start bol super, keďže som padnul do diery. Niektoré pády tady budú intended, takže toto zrovna nebol intended. Yeah. Jojo.
Kdyby se ještě hodilo zmínit, tak ty slajby se dají udělat přes některé ty díry, takže se nemusí přes ně skákat a ten slajd se vlastně tím prodlouží a nestratí se tím to rychle. Hej, dalo se to na snowboardu, to nemal primářky, tak to mi to nepodarilo. Nespeedrunujem všetkých, iba tohto občas. Z toho skákajúceho bossa, ten bude za chvíľu. Teda, jak myslíš, to neviem. Sú tu dva ataky. Tuto v podstate nič netreba robiť, len čakať. Teraz sa presunem, že zase čakať. Je to taká oddychovka, tento boss. To hej.
Inox se hraje PS4 verze této hry a to je o něco složitější než ta PC verze. Ta PC verze je trošku rychlejší, jakoby. Nebo jede plynulej. A tím pádem i ten hop jumping je jednodušší. Hop sliding. Yeah. Hey. Tady se vlastně vrátíme zpět a je to kratší cesta na secret exit, než dokončit level normálně. PC verze je pro noby. U některých misí je důležitá ta nesmrtelnost, protože třeba tady vidíme, že můžeme dostat docela hodně hitů, takže je to mnohem lehčí s nesmrtelností. Tady se tuším dal udělat damage abuse, nebo by to rychlejší než cestu lávu. Já jsem nechcel riskovat masku, když jsem už jednu ztratil.
To boli tie holsky inak. Napríklad. Tak my jdeme. To nebolo zrovna plánované. To jsme možná vůbec neřekli, ale no, myslím si, že většina lidí, co znají Crashe, to budou vědět. Tak když někde spadneme, tak nás to vrátí na checkpoint, že ne vždycky musíme celou mapu odznova, ale občas se stane, že prostě žádný checkpoint ještě nemáme. Takže se museli zjet znova.
Neviem, či mám na mysli taký crash. Asi ne, ale minimálne 3 byli, takže. Keď sa snažím nezbierať gemy, lebo potom by mi to dalo kaci navyše a strácal by som kopu času. Tohto bossa si myslel. Práve vidím svoj chat. Super. Len tak ďalej učte ich. Thank you.
věci kolis. Normálně se to používá trojité masker, takže jsem to trošku pokašlal. Tak nevadí. Kuzumi se tě ptá, jestli jsi zkoušel PS1 verzi. Hej. Speedrunovat. Aha, tak to zazní. Ale to znám. Je tam jiný movement strat a neutral slice. Je to o něco jedno. Například v tom reworku se dá mnohem jednodušeji v některých místech spadnout, protože tam je trošku jiná fyzika. Neskušel jsem to, ale poznám to celkem. Je podle mě lepší verze. Obecně. Mně se vyšel lobby remake.
Ale inak obi dve verzie sú dobré. Sú. Ja som tiež býval najradšej dvojku. Je to taká vec, čo save mi dosť času, že keď mu znetím obidve akoby ruky naraz, tak to save mi asi 15 sekúnd. Ale je to občas dosť ťažké. No. No obe tie ruky potrebujem 10 bitov. To aj trochu RNG. Jablka nazbierala za celú tú dobu. Neviem. To je dobrá otázka.
som zrovna nechcel. Nevadí. Je presne tak, to bola názorná ukážka. Tento level tu nič až také zaujímavé není. Letím dopredu. To chvíľu počkám. Vy mám vyššie masiek, tak cez mňa len prejdem a načakám. Vypadá ti to snad jako Mafia speedrun? A... Zapýtaš mňa? Ne, ne. Tak skipu tam za stolik není, no. Většinu hry projedeme skoro intended. Jedině, co se tam děje, tak jsou nějaké death abusy. A to je vesměs tak všechno. Jednotka má veľa skipu a i trojka. Gate creepy a takéto. Ale dvojka není nie. No, co se týče map, tak je to skoro téměř shodné s původní trilogií. A jinak je to jiná fyzika a... No, ve speedrunu teda jiný movement strat. A timery se tady třeba přidali.
Jinak zase tak odlišné to není. Trocha pokazil, ale nevadí. Toľko zaciklený, ale no. Nedá sa to tak ľahko obchádzať ako v originál. Jo, tá reworknutá trilógia má bonusy letovno. Teraz posledný boss pôjde. Nezapomeň si pak odpočítať čas, pretože ja to nemám úplne úplne presne čas. Je to potrebné vedieť ten čas, lebo mňa to nejako až tak netrápi. No ne, jde jenom o to, aby si to kolnul, že to mají stopnout. Aha, dobře. Protože já to mám spožděné asi o 5 sekund. No tak 3, 2, 3, 1, teraz. Dobre, no, tak to by bolo asi tak všetko. Tak jo, my ďakujeme za run a uvidíme sa snad příští rok zase s tebou. Bolo to mega cool. Actually to bolo něco úplne novýho pro ten stream, pretože tam takováhle hra ešte snad ani nebyla. Takže ďakujeme moc a další no, hra... Jo, jo, není, vôbec není problém. Tohle to je veřejná vec. Tak jo, tak sa mějte a uvidíme sa u další runu. Čau, čau.